Žádné provládní médium vám neřekne pravdu o poště. Proč je pošta v špatném stavu? Toto skvělé aktivum, které kdyby měl soukromý podnikatel, tak vydělává miliardy. No, protože ji vzali ten nejlukrativnější obchod a to je poštovní spořitelna. Začalo to s IPB pod taktovkou ODS. Ta měla tenhle biznis potom to vytunelovali, potom přišla vláda ČSSD a KDU a přihrála to za podivných okolností za 300 milionové všimné strukturám, které umožnili, aby pošta tenhle biznis neměla. K dalšímu prodloužení této lukrativní smlouvy došlo hned potom, co mě Sobotka vyhodil z vlády v černu 2017. Takže vážení, pokud někdo mluví, že my máme něco společného s poštou, ne. Vždy to bylo v režii ODS, první škoda, potom KDU ČSSD, 300 milionová provize, vyšetřováno, tunel přes Kypr. Ale proč o tom nikdo nemluví? No protože ty média budou stále fandit této vládě, které strany byly u toho, že tu poštu zničili. A teď mi říkáme, když chcete něco rušit, tak to nejdřív nabídnete starostům a komunálním politikům a ty se o ty pobočky postarají. Ne, že zase z toho budou nějaké kšeftíky v rámci prodaje nezbytných alebo zbytných nemovitostí České pošty.